večer všem faninkám a fanouškům českého ligového fotbalu. Co se naznačila diskuze kolegu Pavla Čapka, Josefa Caplára. V bráně Baníku Ostrava Antonín Buček, obraná řada bez Benjamina Vomáčky, takže zprava Zavada, Friedrich, Kaprálik a Mach. Pětičlená záloha Lukáš, Dropa, Vašenda, Fantiš a Milosavěv a vepředu Tomáš Majtán. Na lavičce třeba zůstal Davor Kukec nebo Dominik Kraut, tedy dvě velmi zajímavé útočné síly. Týká spartanské sestavy, tak o té nejdůležitější změně už řeč šla. To se netýká Tomáše Vacíka, který chytal výborně proti Bilbao. Na pravém beku zůstal Tomáš Záchotočný, na stopera se posunul Holek vedle Jarošíka, zleva Pamič. Pětičlená záloha, defenzivní práce pro Pavelku a Hužbauera především, před nimi Kadlec, Matějovský, Krejčí a na hrotu vysunutý Bekim Balaj. Kvejuke pořád ještě není úplně v pořádku, takže není ani na lavičce, tak jako třeba Ondřej Švejdík. Byla slabá. Nejdřív hlavičku Friedricha musel vytěsnit Vaclík na břevno a v podstatě téměř zápětí se řítil sám na Vaclíka Majtán. Tady po téhle přihrávce Macha a to byla jasná tutovka. To je jasná tutovka. To je prostě a vlastně tvůj člověk, kterýho si vychovával Tomáš Zápotočný, dal góla hlavou. Tak jako třeba pro mě tahle situace, něco říká Luděk, u mě zase to pravidlo takový, že u mě to je pravidlem. Levej, pravý bek nahoře, notabene, jestliže Ostrava hraje na jednoho útočníka, no tak proč bych sem držel vzadu tři hráče na jednoho, pokud tam je volno, tak z mýho pohledu pro mě nic překvapivého, pro mě by to takhle mělo vypadat, pokud týmy hrajou na jednoho útočníka. Krásný centr, krásný zakončení. A pak byla pasáž, kdy Sparta byla... Bylo tam spousta krásných výměn balonů, vidět, že má řadu nacvičených signálů a tahle střela zase je nádherná. Těžko k tomu něco dodat. Že? Myslím, že se Spartě v těchto chvílích prostě hrozně moc dařilo a měla to podle mě to utkání třeba teďka potvrdit druhou branku, bylo to kvalitní. Vnímáš nějak, že Sparta... A přišel moment, který nám rozklíčuje až opakovaný záběr. Ta koncovka v podání Václava Kadlece byla brilantní. Je vidět, že má sebevědomí i formu. Já bych se mu ně hlavně chtěl zdůraznit to, že to, co jsem na něm já dneska viděl, tak jsem viděl pracovitost. Ne až takovou, jakou bys... Teď bych ještě poprosil o komentář. Byla tam ruka Tomáše Zápotočného. Byla tam ruka, myslím si, že... Zaklopat se a posílat míče na tribunu. Chtěl hrát fotbal, ale přece jenom asi i vzhledem té finanční situaci, která dneska Baníku panuje, prostě trošku chybí kvalita a ono to v těch klíčů...